Eli. Pamatujete si na mě? Já doufám, že ano. Jak už asi víte, tak Vali bohužel už není v Dance Girls. A normálně bych vám tohle rozlučovací video měla natočit Vali, ale jelikož se k nám nechala úplně hezky, tak bohužel odmítla i natočit tohle rozlučovací video pro vás. No, jediné, co vám můžu říct k Vali odchodu je, že se k nám nechala úplně hezky a v realitě je jiná než Dance Girls. No a teď k věci, proč tady to video natáčím teď a tady a zrovna já. Pamatujete se na video, kde jsem vám říkala, že odcházím. No ale bylo tam i jedno slovo a to, že se zase někdy vrátím. A to je právě teď. Vrátím se zpátky do Dance Girls. Doufám, že máte velkou radost, stejně jako já. Budu pro vás zase natáčet různé videa, reelsy a tak dále. Určitě se máte na co těšit. No a tohle by bylo prozatím vše. Tak jo, mějte se zatím hezky a zatím ahoj!